Ahoj, vítáme u dnešního videa nedělního, máme svátek a vyrážíme na výlet. Jede se mnou moje Káťa a je s náma Honzík, klasiky na cestě. Takže taky sledujte, taky bude dělat video a my se dneska vyrážíme do Jaka Classics, do muzea veteránů amerických. Jsme na místě, Jaka Classics. Zatím to vypadá hezky, krásná cesta byla, užili jsme si, jak jste viděli. Káťa se vyzkoušela i hardle na chvíli a moc se jí nechtělo zpátky, tak uvidíme. Každopádně mají tady bistro, takže se jdeme nejdřív najíst a pak se jdeme podívat na ty veterány. Tohle je jedna z velkých zajímavostí, protože tohle je Cadillac a jak tady vidíte i z technického průkazu, tak majitelem byla komunistická strana Československa. Takže ve službách komunistické strany jezdila Amerika. To je prostě neskutečný a docela nechápu, že se to tady dělo, ale tady je důkaz.
Tady máme měřítko, jak moc jsou ty nákladňáky velký oproti Káťa. Tak jo, myslím, že jsme to prošli celý a teda naprosto úžasný tady. Rozhodně doporučujeme se sem podívat. Vstupní stojí, kolik to bylo, 160 korun? 160 korun na osobu, takže úplná pohoda a fakt nádhera, pokud máte rádi starý Ameriky, takže se sem rozhodně vypravte a je sem hezká cesta. A my zase pokračujeme dál. Přijde k motorkám a ty jsou celý potřebky, jako všechno tady. To je hnus. Jako zmokli. No teď ten neupadu, ten má sítěvanou bundu. Takže jako, kde nebyla kůže, tak jsme důr, tam máme kožený boty, tyjo, plný vody, takže výživný. Ale projeli jsme to za chvíli zase pohoda, když jsme dojeli na Křivoklát a tady je suchá silnice. Ale teda, dali jsme se hezky, no, tak si porazíme a pojedeme. Dneska to bylo super, moc jsme si to užili, moc Honzovi děkuju, koukněte na jeho video určitě, dám vám ho do popisku, až ho bude mít a děkuji Kátě, bylo to dneska náročný trošku, ale fakt jsme si to užili, byl to zážitek, vyzkoušela se i Harley, jaký to je se vozit vzadu na opěrce a pořádným v sedadle. Lepší. Chytili jsme strašný slejvák, od té doby nám trošku zima, ale i tak prostě jsme si to užili, byl to zážitek, což motorkám prostě patří. Takže děkujeme za zhlédnutí a vidíme se příště. Mějte se. Čau.